Vážení přátelé, máme tady další super zážitek. Ještě furt jsme v Labanském průlivu. Tady je furt Labanský průliv, tam vzadu je Anglie. Jsme kousek pod Calais v městě Boulogne-sur-Mer. Super zážitek, podívejte se na to. Jsou pláže velký, ohromný, ale to je mega pláž. Na této pláži se jezdí na třikolkách s plachtama, takže super.